Vítám všechny diváky u dalšího čísla komiksáře. Máme tady novinky z figurek a sošek. Samozřejmě teďko nedávno byl San Diego Comic Con 2018 a na něm se odhalilo plno nových věcí. Takže to máme opravdu nadupaný. Myslím, že to máme tak nadupaný, že se to nevyjde ani do jednoho videa. Takže bych tady vytyčil aspoň nějaké ty novinky od známých firem. Vemu to nějak postupně. Myslím, že jsem poslední dobou trošku zanebával DC a říkal tady spíš Marvelovky. Aspoň to tak občas přišlo. Takže se podíváme, s čím se vytasili na Comic-Conu DC Collectibles. A rovnou začneme tou žavou novinkou, protože na Comic-Con samozřejmě byl prezentován i nový, no první dokonce trailer na Aquamana. Takže samozřejmě DC Collectibles oznámili sošky z tohoto nového filmu, který bude. A samozřejmě sošky obsahují hlavní postavu Aquamana, kterou stvární Jason Momoa. Potom jednoho z hlavních záporáků Black Mantu. A samozřejmě dívčí hrdinku Meru. Všechny ty sošky jsou takové celkem fajnové kvality. Takové, kterou můžete očekávat od DC Collectibles. Bude to pravděpodobně s dost velkou pravděpodobností Polystone. Osobně se mi nejvíc líbí asi Black Manta. Je to tím, že nemá žádný sculpt. Takže má vlastně helmu. Takže na ní není tak moc co pokazit. Vypadá fakt dobře. Ten Aquaman a Mera taky ujdou. Samozřejmě uvidíme, jak bude vypadat výsledný produkt a jaká bude cena. Další figurky, které ukázali, byly z Animated Justice League. Měli tam tak promo obrázek, promo fotku, kde ukazovali celou skupinu těch figurek. Figurky jsou pěkně stylizované, nevypadají zle. Potom tam měli sérii takzvanou Cover Girls. Nevím, co si po tou sérii má představit, ale z té série tam byla prezentovaná právě Mera a upřímně vypadala líp jak ta Mera, která je prezentovaná vlastně jako by filmová varianta. Tak tahle tam mi přišla taková daleko detailnější, pravděpodobně i větší formát. Těžko říct od fotky. Každopádně podle mě vypadala dost dobře. Potom mají takzvanou Artist Alley. Což Artist Alley Designer, Designer Vinyls, celým jménem Artist Alley Designer Vinyls. A to jsou sošky, které jsou od různých designérů, takže jsou různě designově laděny, by se dalo říct. Každý mají takový unikátní stylizaci, záleží, který designer zrovna dělá. Měli tam od dvou designerů, první je Joe Leadbetter. Nevím, jestli to jméno čtu dobře, za to se omlouvám. Každopádně Joe Leadbetter tam prezentoval Batmana, Pingvina, Catwoman a Robina. A všechny tyhle ty sošky od něj prakticky vypadají jako zvířecí formy nebo zvířecí podoby těch hrdinů. Je to celkem vtipný. A je to vtipný, některé jsou celkem i pěkný, ale třeba mě osobně to nějak super neuchvátilo. Podle mě je to geniální nápad určitě. Ale spíš mě uchvátily sošky od druhého designéra, kterým je nebo kterou je Chrissy Zulo. Typoval bych, že to možná bude ženská, Chrissy Zulo. A ta nebo ten tam měli sošky Batgirl, Hawkgirl, Supergirl a Wonder Woman. A tyhle ty sošky byly fakt pěkně stylizované. Přišly mi stylizované trošku do takových těch dívčích zjednodušených postaviček. Teďko nevím, k čemu bych to přirovnal. Nejsou to přímo pin-upy, ale každopádně ten design, ten roztomilý design, jo, už vím, co mi to připomíná. Připomíná mi to vlastně tu sérii, kterou vydává tuším Mattel a jsou to takový ty Barbie postavičky DC hrdinek. Tak takhle mi to přišlo podobně stylizovaný a hodně se mi to líbí. Takže uvidíme. Z DC Bombshell samozřejmě tato série stále pokračuje, protože je dosti oblíbená. Z DC Bombshell byla pouze prezentovaná Big Barda,
Nicméně ta soška Big Buddy opravdu stojí za to, fakt je pěkná, jako všechny bombshellky mimochodem. Takže jako rozhodně sběratelé bombshell stále mají co kupovat, i když byla oznámená zatím pouze jedna nová soška z této série. Pak tady byly ještě DC Essentials Action Figures, kde byly prezentovaný Batgirl, Joker, Nightwing a Harley Quinn. Tyhle ty figurky vypadají jako klasický charaktery z komiksů, ale řekl bych, že jsou to pro sběratele takové jako premium edice, protože ty postavičky jsou opravdu pěkně kloubový a hodně detailní. Nejsou to klasický postavičky, které vyrábí DCčko, nebo takhle, jsou to furt akční figurky od DCčka, ale tyhle ty jsou podle mě jakoby dělaný opravdu jako ultimátní sběratelské edice. Aspoň tak mi to přišlo z těch fotek. Vypadají opravdu hodně propracovaně a hodně kloubově. Přesuneme se teďko trošku z DC Collectibles na Hot Toys, ale zůstaneme u DCčka, když už ho tady máme takhle načutý, a koukneme se, co tam bylo prezentovaný od Hot Toys z DCčka. Samozřejmě tam byl filmový Aquaman alias Momoa, který head sculpt samozřejmě vypadal celkem fajn, dobře, ale ten oblek byl vlastně takový stříbrno, ne, zlato, zelený, a přišel mi až takovýho komiksového ražení. Zrovna tenhle ten oblek mi nějak na něj super nesedí, spíš se mi líbí ten armor, který měl v traileru, ta zbroj. Ale byl tam prostě prezentovaný v tomhle tom suitu, v tomhle tom šupinatém obleku. A ten oblek vypadá samozřejmě, že je pogumovaný, ta figurka je celá pogumovaná tím suitem. A bojím se, vzhledem k tomu, jak tam stál, že by mohl mít celkem problémy s pohybem, jako to měl například Batman vlastně od Bartna, který opravdu měl tu kůži, nebo tu kůži, tu gumu tak silnou na tom suitu, že se dal téměř ohybat. Takže se bojím, aby Aquaman neměl stejný problémy. Pak tam samozřejmě prezentovali Deathstroke'a s Batmanem Arkham Origins, což je videohra. Ta vypadá naprosto luxusně a vůbec nevadí, pokud se tu videohru nehráli a jste fanoušci Deathstroke'a, protože tenhle ten Deathstroke je fakt ultimátní, vypadá fakt luxusně a jsem rozhodně za to rád, že ho to i vydali. Potom prezentovali Batgirl z Batman Arkham Knight, což je samozřejmě další díl té videohry. Nějak se pustili do těch videoherních figurek, ale proč ne, vzhledem k tomu, že ta videoherní série toho Batmana je celkem dosti úspěšná a má opravdu fakt pěkný designy. Batgirl není výjimkou. Potom tam byl prezentovaný Batman z Future Night, nebo Future Night version, což je spíš komiksového ražení, že ano? A upřímně, jako pro fanoušky tohle z toho futuristického Batmana, je to myslím taková zajímavá koupě, stojí to určitě za uvážení. Já ale si spíš jakoby potopím na ty videoherní, které mi přijdou daleko detailnější. No a poslední byl Batman z Batman Begins, což je celkem takový trošku už dneska retro, vzhledem k tomu, že Nolanova trilogie už je nějaký ten pátek venku, že jo, a Hot Toys prakticky začínali, měli takhle rozkvět právě v té době, kdy vydávali figurky z Nolanovy trilogie, například Jokera. Tak teď vlastně zpětně udělali Batmana z prvního dílu Nolanovy trilogie z Batman Begins a jako nevypadá vůbec zle. A spíš mě překvapilo, že do toho šli po takové době. Potom se koukneme na nějaké ty Hot Toysy od Marvelu, když už máme Hot Toys tak krásně načnutý. A samozřejmě prezentovali tam hromadu, že jo, marveláckých, prezentovali tam z Infinity War a tak dále. Ale spíš se zaměříme na takový ty zajímavý, který tam třeba byly prezentovaný fakt prvně, nebo který ještě moc jsme neviděli. Samozřejmě byl tam Ant-Man a Wasp, ale ty už byly prezentovaný nějakou tu dobu předtím, ještě před San Diego Comic Conem měli propagační fotky. Ant-Man a Wasp vypadali fakt uchvatně, hlavně Wasp. Fakt si jim povedli, hlavně head sculpty, fakt výborný. Ale teďko, co vlastně měl premiéru, co tam úplně ukázali poprvé, byl Spider-Man Adventure Suit, který je vlastně z videoherního Spider-Mana, ne z filmového. A vypadá to, že možná Marvel budou vydávat právě i
A Hot Toys budou právě vydávat i figurky od Marvelu z videoherních sérií. Říkají tomu jak, něco jako Gamer Universe. Gamer Marvel Universe, jako je Marvel Cinematic Universe, takhle je nějaký Marvel Gamer Universe. A první figurka právě z toho je Spider-Man Adventure Suite, což je vlastně Spidey. Myslím, že je právě z připravované hry. Dále tam byl samozřejmě představený T'Chaka z Black Panthera, což je, pokud se nepletu, Black Pantheru v táta vlastně v masce, v oděvu Black Panthera. Vypadá mimochodem strašně pěkně ta soška. Nebyl tam prezentovaný head sculpt, má v celou dobu helmu, což je takový mínus, ale figurka má ještě dosti do vydání, tak třeba tam fouknou i ten head sculpt. Nicméně celkově ten suit vypadá fakt výborně. Protože tam má právě i ty prvky té látky, není to jen takový ten klasický holý černý suit. Pak je samozřejmě tam ukázaný samotný T'Challa na trůně, takže bez suitu, normálně tam sedí takhle na tom trůně, má takový typ honosný hadry, ten hábit, vypadá to opravdu pěkně i s tím trůnem. Upřímně, možná mě tato figurka zaujala víc než samotný Black Panther v suitu, protože ten suit víceméně přijde takový strašně holý. Ta figurka, tohle je samozřejmě daleko podle mě zajímavější. Potom tam byl prezentovaný Winter Soldier alias Bucky z Infinity War. Opravdu takový počáteční prototyp a na prototyp má podle mě hodně povedený head sculpt. Ten se opravdu povedl. Takže fanoušci Buckyho podle mě nemůžou váhat a jít do toho podle mě. Jako tam se něco rozmýšlet, protože podle mě poslední Bucky byl z Winter Soldiera, co vyšel, mám takový pocit. Nejsem si jistý, jestli ho vydávali z Civil Waru. Pamatuju si, že byl Winter Soldier a Winter Soldier byl samozřejmě luxusní, možná dokonce lepší než tohle, protože tam měl ještě tu masku, kterou už tady nemá. Nicméně i tenhle ten Bucky se dosti poved. Pak bych ještě tady určitě vytyčil figurku Corvusa Glaiva, jednoho vlastně z Black Orderu, z Thanosových dětí. I když už byl prezentovaný dřív ten jeho prototyp, tak zde byl opět. Byly z něj vidět daleko lepší fotky a vypadá opravdu luxusně. Je jenom škoda, že je to zatím jediná, jako jediný člen Black Orderu, jediná figurka z Black Orderu, která byla zatím od Hot Toys oznámena, protože všechny ty čtyři charaktery měly hodně zajímavý designy, již neměly tak velký prostor, jak by si někteří lidi přáli. A pak samozřejmě byla ještě ta bomba, kterou ukázali, kterou jsme viděli všichni snad poprvé odprezentovanou od Hot Toys, byl Vulture ze Spidermana s těma křídlama, s tím mohutným rozpětí těch křídel, jak tam prostě lítá, fakt masivní figurka díky těm křídlům. Bohužel opět nebyl vidět head sculpt. Určitě hromada lidí, včetně mě, by ocenila u Vulturea head sculpt. A jinak figurka fakt úžasná. Rozhodně jako hromada lidí nad ní slintalo. Takže jo, Vulture, palce nahoru. A potom, když se zdálíme trochu od toho Marvela a DCčka, taková zlatá třešínka nakonec, Hot Toys odprezentovali i figurku z Ality Battle Angel, což je víceméně ne komiks, ale manga. Film podle mangy, který teďko bude v kinech, nebo teďko brzy bude v kinech. Mají ho na svědomí Cameron a Rodriguez. A zatím z těch trailerů to vypadá fakt zajímavě a dobře. Myslím si, že to má celkem dosti velký potenciál, aby to překonalo propadák Ghost in the Shell. On to nebyl propadák, ale mi se to strašně nelíbilo a myslím, že hromady fanoušků předlohy taky ne, ale zpátky k té figurce. Alita v tom se vlastně berserk těle vypadá opravdu výborně, luxusně. Takže jako jo, za mě palce nahoru, fakt superová figurka. Asi mě zaujal z toho, co tam prezentovali ho Toysáci nejvíc. No možná dokonce skoro nejvíc z toho, co bylo prezentovaný na San Diego Comic Conu. Takže na tuhle se určitě zaměříme. Vypadá to hodně slibně. A nicméně dneska už bych video ukončil, protože je fakt toho hromada. A necháme si něco určitě i na další díl komiksáře. A samozřejmě jako ještě zlatý hřeb, tady vám ukážu pár sošek z Bishoujo série, které mi právě nedávno dorazily. Takže budete mít takové první nakouknutí, jak ty sošky vypadají a jestli opravdu stojí za koupy.
Tak, milí diváci, máme tady první Bishojo sošku, kterou vám chci ukázat. Je to Harley Quinn z New 52. Je to krapec starší soška, už je vydaná nějaký ten pátek, tak půl roku, rok maximálně. Stále je ovšem k dostání za celkem přijatelnou cenu. Pokud se ptáte, co je přijatelná cena, tak Bishojo sošky se pohybují kolem 1300 až 2500. Samozřejmě, čím jsou starší, tím stoupá cena, pokud neudělá Kotobukiya nějakou reedici. Jak slyšíte, už jsem se zmínil o Kotobukiya, ano, tyhle si sošky vydává Kotobukiya. Bishojo je vlastně série, která je stylizovaná do anime. Bishojo vychází jak DC, Marvel, různé herní tématiky, anebo i filmové a seriálové, opravdu se na nic neomezujou. Jak vidíte, tak zde máme například Harley, která zastupuje DCčko a osobně samozřejmě Bishojo styl nemusí sednout některým lidem, protože třeba anime nemusí, ale tyhle ty sošky jsou opravdu hodně detailně propracovaný. Nikdy jsem se nesetkal, že by měly nějaké přetahy, že by tam byly nějaké barevné chyby. Je u nich minimální sestavování. Prakticky tyhle ty Harley mi stačilo akorát nacvaknout kladivo, nemusíte ji teda ani sestavovat, protože třeba u Kotobukiya ty větší sošky nějakou malou jakoby sestavovací techniku potřebovali, jo, potřebovali jste jim zacvaknout nohy, ruce a takový nějaký věci, jo, ale tohle co opravdu nepotřebuje nic, jak vidíte, tak co se týče detailů, tak tam je to opravdu taky luxusní, soška je z plastu, zde vlastně je měkčený plast, takový gumovější spíš, co se týče tady těch pásů z náboji, ale všechno to sedí opravdu bezvadně, plášť je z tvrdšího plastu, jak víte, Harley je propracovaná opravdu do detailů ve všech směrech a celkově opravdu se jedná o velice vydařený exemplář a já ji můžu jenom všem velice doporučit, protože jak říkám, detailní, propracované, nešetří barvami, fakt je to pěkně stínovaný, když se kouknete na tu hlavu, když mi to zaostří, tak i stíny, má to i stíny jako nad očima, u očí, prostě celkově ten head sculpt je velice, opravdu velice povedený. Druhá krasavice ze série Bishojo je Loki, nebo jestli chcete Lady Loki. Tahleta soška se samozřejmě dá spárovat ještě s Thorem, s Thorkyní. Ty podstavy jsou dělané tak, že se na sebe jakoby dole napojí. A samozřejmě tady kolegyně od Marvelu, jak vidíte, tak zde máte důkaz, že Bishojo vydává i sošky z Marvelu. Opět velice kvalitní design, head sculpt a i paint. Opravdu, už jsem jasně říkal, že se mi nikdy nestalo, že bych si koupil Bishojo sošku a byla někde přetažená, měla nějaký nedodělky, nebo nedej bože by šilhala. I ty oči jsou vždycky dobře pejtnutý. Což se nedá v dnešní době říct u mnoha sošek, například od samotné Kotobukiye, nebo například od Sideshow, či Diamond Select. Bishojo vždycky byly hodně propracovaný a propracovaný doufám i nadále zůstanou, kvalita opravdu hodně dobrá, také vše máte navíc fajnový podstavec, takže většinou se nestává, že by měli problémy s rovnováhou nebo že by vám nějak padaly. Co se týče velikosti sošek, tak to máme zhruba nějakých 23 centimetrů. Samozřejmě záleží, v jaké póze se soška nachází a co je to za charakter. Nicméně plus minus těch 23-24 to bude. Takže dámy a pánové, zde máte nějakou předvádečku Bishojo a já si myslím, že osobně teda mohu doporučit a myslím si, že opravdu jakoby v tomhle Kotobukiya odvádí
prvotřídní jako práci a říkám, mohu jenom pouze doporučit, pokud byste měli samozřejmě nějaké dotazy, co se týče cokoliv těle z těch produktů, tak samozřejmě můžete psát do komentářů, rád vám je zodpovím. Jinak se samozřejmě dají koupit u nás v Comics Pointu, na Fategate, na Světě komiksu a já nevím, co všechno je tady za obchody se soškama, tak všude jsou k dostání nějaké té cenové dostupné relaci. Takže dámy a pánové, těším se na vás u dalšího komiksáře.